Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle video je sponzorované Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš a samozřejmě pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Jarda tady byl před dvoma dama nebo kde? Už se teďka bylo všechno cancer. Ale rádi poslední dva týdny škole jsem nic cancer, ale všichni musí řešit známky píčoviny a teď jsou ještě výlety, že jo. Jakoby já zajebávám WAS! Nice, proč mě to dá ragdoll fyziku, kámo, abych to dosáhl dal bez choku, kámo. Co ti jebe? Já bych to dal only se skákáním přes balony, kámo. Kámo, já se teď půjdám mimo ně. Co je zajímavé do píči. Halo, to jaký rejpuje ty emoty? More, netancuj. Koukejte na to. Perfect movement. Perfect fall guys, spin. No, kamo 16 lidí má vypadnout a vypadly 3 vole za 2 minuty času. To si dáš piču, že přežil. Kamo, vypadávejte vy skurvy. Ráně nevypadá, napadlo mě, že prostě ukončí čas. To ukončí čas. Není šanci, že tady vypadne ještě 6 lidí. Dobrý. Málo jsem to byl já. Kurva, jsem vám kliknul pravdu. Ještě 4. Já nevím. Doufám. Ještě tři. To ukončí čas podle mě za 10, 9, 4, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tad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 
No. Ale tak co je? Já se ho schválně podívat. Dokde já se to můžu držet s vysvědčením v reálně? Nevím do píče, ale... Get the fuck out, pussy, get smurfed on. GG, tak to je cringe. Hej, dostáš fucking shit on. On to lívnul. Ten se zrobil na ten.
zpátky, každopádně jdeme vyhrát oficiálně první hru Fall Guys na tomto streamu. Dneska jsem ještě ani jednou nahrál, tohle oficiálně první. Kdyby teďka někdo přišel, zajímalo ho to. Spadni, spadni, spadni! GG's. Come on. Mně přijde, že ty koule rány skoro vůbec neodrazujou, kámo. Když to hodím já, tak to s nima vůbec neposuná, mě to odebe. Mě to odebe dohovor vždycky. Ty kokote! Nedrž! Chaskar, chaskar, chaskar. Kamo, můžeš se pojebat? Já mu dám snipe. No piči. Musím řvát. Tenhle týden to budu posílat držka, by the way. Je to sniper, GG's. BOOM! Nice! Easy. Kur. O, skoro. Ty kondo! Tonight.